Takže čau lidi, to jsem já Makrela a vítám vás u již druhého dílu single player let's play a dneska si uděláme kamennou lopatu. Ne, uděláme si asi ironový krumpáč, uděláme tam wooden planky, uděláme si nějaké torče a dneska budeme objevovat. Tady to jsem měl pryč, takže nějaký iron, dneska, když budeme scalovat, tak budeme mít trošku víc. Takže dobře, si udělám krumpáč, lopata, ještě než bych si mohl udělat lepší ironovej, jo. Takže takhle, tady si tam dám pryč, tak si dám kamennou sekeru. No, sekeru si měl, dneska to mám takže hodně, takže jo. Takhle a ještě jsem si chtěl jedna terče. Krát 5, dobrý, tady to dělat sám a vlastně můžeme jít, takže bych se vydal, ne, my se tady ještě něco najdeme, to pak můžeme. Takže něco bych možná tam, jo, ne, vlastně tam úplně dolů, takže bych šel tam. No, abychom dostali tu vodu, aby to musím dostat. Takhle, dám trošku se teď nespavnuje. Takhle. Tam jdeme až nějaký pryč. Tam už vidím. Slime! Jo! To je dobrý. Slime? Jo, to bude asi tady tu. Dobře, ne, ty si nebo slime, ty si. Já to nebudu říkat, ale to si udělal špatně. A ještě jsi měla na slime ball. Kdyby to byl já, ještě bych měl slime ball budu. A ježiš, mám slime ball. Nebo dokonce slime ball, to by byl hodný. Takže jdeme dál. Takže máme jasnou XP farmu. Dobře. XP farma je určitě už jasná. Teď si jenom najít diamanty. Na enchantment table a enchantment table jsou enchanty. Enchantů jsou z diamantů. Takže vlastně z diamantů máte diamant. To je jiná, to je strašná bolo. Jsem nějak zakecal. Takže jdeme dál. Iron, bereme vždycky všechny iron, protože bych si rád udělal iron brko. Jo, jsem si udělal toho, co jsem běžel dřevo. Protože jsem měl, ho vyjímám peněz, tak papírovýho dřeva. Jsem potom, jak jsem to ukončil, tak jsem si ještě nic natyžil. Nad kamerou. Dobře, uhlí nebudu brát. To až někdo bude. Tady jsem hlavně pro iron, tak. Dobře, takže budeme uhlí. Máte to zrovna. Asi ztratím, já už nebudu sám. To je dobrý. To už nějak dostanu nahoru a pak se ještě koupím na souřednici, který mi vloží víru mě. Dobře, takže... Dobře, jdeme dál. Chtěl bych najít diamanty. Říkám, že dneska si najít. Nechme mě ani pospíchat. To ještě mám čas. Takže... Ne, takže najíme se. Dobře, jdeme dál, tady skočíme dolů. Jsme na nižší úrovni, takže je větší šance, že nebudeme vypnout. Aha, dobrý. Takže umřeš.
Dobře, na jaký jsme úrovni 22. Jdou láva, redstone, dobře. Červený oběd. Sorry. Obsidian, dobře, musím vyrazit, máme portál, to když já vyjívám štěstí, ale já mám to. Dobře, takže říkal jsem, že budeme uhlí, tak to budeme, protože uhlí nemá. Tak to já. Jsem vyžvala výkno. To mě neříkám. Protože... Nebo druhou s nám přijdeme aspoň. A to. Máš první golden stříky? Jo. Dobré. Tady na to budeme. Jo. Mám být. Aha. To tam. Right. Takže ty štěrky mohla pes, no. To je nevřelo, já potřebuji taky něco modrýho světla, ale světla, no. To je taky dobrý. Tady to je úplně... Velký místo. Teď jsou. Tady jsou. Dobře. Kolik už máme? Mě něco zajímá. Dobře, máme ukončený. Končil jsem končil. Dobře. Takže pořád nemáme diamanty. Tak. A ty. Je to čistý, to vydáváme. Kabul. Dobrý. To zatím nebudou diamanty. Ale tam nejsou. To je to ještě kopnu. No, takže už je to. A tak. Dobrý. Když nám začíná, uděláme si. Dobře, budeme jít beru. Jdeme dál. Beru. Potřebujeme to vše. Už mám skoro ani a jeden už. A redstone. Tak. Redstone nám zavadil. Tak a ach jo. Víš to.
Dobře, taky běž. Co za váma? Dobře. Takže zase nic. Mám to říkal, že to tak blízko. Lápis, já jsem tam neměl ten lápis. Já jsem použil lápis boky. Dobrý. Během během. Já. A tak jsme tady jen kvůli Gamelandy zběhli však příště. A já bych je chtěl najít. Tak. A tady budeme tady iron. Tak. Lak. Dobře. Ten. Ja. Ja. Помер. Добре. На. Больше не тому скажу. Я не дам, да, я не дам. Йо. На. 4 HP. Takže já se asi ozvu, až se mi to doregeneruje. Takže čau. Takže jsem tady a už jsem to udělal. Už jsem to osvítil a tak dále. A jdeme dál. Takže se podíváme, jestli jsou diamanty. O! Našel jsem je! Jo. Kamarádi jsou při mě. Takže jdeme na ně. Krátky. Už došlo nějaká jedna rekonváž. Takže to je tánik. Takže já vlastně říkám, že jsem třeba to bylo a trošku díl než to odkupuji, tak udělám si to, že bychom nestráceli drahotný čas. Tak to odkupu a tak dále. Nebo tady bych asi rovnou ten díl ukončil. Takže tady to končí, takže čau.